Pane starosto, jsme v základní škole na Březových horách, pracoviště Prokopská. Jaká akce se tady dělá? Tak my v městě Příbram pomalu opravujeme všechny školy, školky a snažíme se vylepšit ty prostory, které tady máme. Teď jsme na Březových horách a na Březových horách se dělá rekonstrukce základní školy a objektů, které k tomu patří. A dělají se tady, jak sami vidíme, oborové pláště, okna, střecha, dělá se tu všechno nové. Jakých peněz jsou tyto akce financovány? Tak tyto akce buď to spolufinancujeme některé s evropskýma fondama, třeba DPSky, některé se Státním fondem životního prostředí, někdy i se státem. A je potřeba říct, že teď vkládáme sice desítky milionů korun do všech těchto oprav, ale miliony korun ušetříme v brzké době už na energii, to znamená na vytápění a jiných záležitostech. A kdo prostě v současné době nevyužije evropských fondů, případně fondů, který vám zlepšejí energetickou bilanci prostě budov, tak víte, že ceny energie nesmírně stoupají nahoru a stoupat budou, takže ty naše organizace, které patří městu, by dávaly stále více peněz do těchto úspor. Ale jak říkám, nedělají se tady pouze okna, střechy, ty úspory dělá se tady, sami jsme teď viděli, jak tady zatýká do základu, to jsou věci, které se leta nedělali a poprvé se začínají dělat. Čili rekonstrukce starých budov není jednoduchá, pokaždé se narazí na nějaké překvapení. Další věc, co vás zaujalo, dveře této školní budovy? Tak vždycky narazíte, když opravujete opravdu na překvapení, málo kdy je to bez nějakých víceprácí, protože jak sami vidíte, jak někdy kopnete po 50 letech, tak objevujete taková ta tajemství. Mě tady trošku fascinovaly ty dveře, které jsem viděl poprvé, že když si sami jsme to viděli teď v televizi, že se přeřízli pilou, prostě nahoře se postavila další místnost a místo těch, já nevím, třeba půl metru vysokých dveří se používají téměř, to tam není víc než dva metry prostoru, ale ty dveře jsme udělali nové, tak aby památkáři byli spokojeni. Pane starosto, děkuji vám za rozhovor. Já také děkuji a hezký den. Paní zástupkyně, co to dnes vidíme za akci? Tak dneska je tady metodický hasičský den, který pro nás pořádají dobrovolní hasiči a účastní se ho celá naše škola. Byli jsme svědky evakuace dětí. Jak jste spokojená s průběhem akce dnešní? Já myslím, že když jsou spokojeni hasiči, takže my jsme spokojeni taky, protože jsme zvládli časový limit a teďko ještě čekáme na paní ředitelku, která jediná vlastně zůstala v budově školy poté, co už někteří žáci se dostali plošinou dolů. Jak často tyto akce, tyto metodická cvičení opakujete? Pravidelně jednou ročně, máme to jako ochranu za mimořádných událostí, takže děti nacvičují vlastně každý rok jednou. Takže v případě požáru budete připraveni i na tuto mimořádnou situaci? Doufáme, že ano. Paní ředitelko, jaké byly zážitky na plošině? Jak se vám slaňovalo? Zážitky jsou překvapující, adrenalinové, ale líbilo se mi to, protože jsem už vystoupala ještě výš a výš, takže jsem se jako nebála a věděla jsem, že jsem v těch správných rukách. Takže v případě požáru jste připravena? Jsem připravená i v těch svátečních šatech, dokázala jsem to. Dnešní cvičení příbramských dobrovolných hasičů a základní školy 28. října pozorně sledoval i starosta města dr. Josef Žiják. Pane starosto, jak se vám cvičení líbilo? Tak já se omlouvám, já jsem téměř neslyšel dotaz. No tak každý, kdo tu byl, tak vidí, že ty děcka to zvládly. Já nevím přesně čas, kdy tady nastupovali, bylo to co kolem 5 minut, tuším.
a viděli jsme sami ten program, že i když tady přijela plošina a vlastně tady jakoby hořelo, tak když jako posledního jsme zachraňovali paní ředitelku, tak bylo vidět, že to je žena v každé situaci, že se tak chová, mně se to líbilo. Důležité je, že ty děti jsou, nebo i dospívající připraveni, kdyby se cokoliv stalo. Jinak dneska tady budou i jiné ukázky. Takže hasiči na podobné situace i děti jsou připraveni. Probíhají podobné cvičení i na dalších školách? Samozřejmě. Toto, co se týká těch cvičení, že se nastoupí, těch poplachů, ty jsou na všech školách a my chceme, aby postupně hasiči obešli všechny tyto školy s tím, že teď vlastně udělají program pro tu mládež, pro ty děti, to znamená, bude tady, jak se dělá první pomoc, jak se zachovat, když někde hoří a hasiči udělají tady takový bezpečnostní dopoledne, ukážou jim techniku, tak to chceme udělat na všech školách toto. Pane starosto, zeptám se vás na závěr, podobné cvičení by bylo určitě užitečné i pro úředníky radnice. Co říkáte tomu, že by třeba někteří úředníci vystupovali z oken radnice oknem do plošiny? Tak já si myslím, že dopředu bychom to říkat neměli a čas ukáže, jak to bylo. I když tato plošina, ta není naše, ta je z chrástů, ta, jak se tady ptali, tak unese pouze 350 kg, takže někteří by se stěhovali po jednom. Pane starosto Vrožmitále, pod Třemšínem jste se rozhodli, že školáci nebudou mít nástup do školy jen takový obyčejný strohý, ale budou mít novou krásnou jídelnu. Rozhodli jsme se k tomu, abychom z klasické školní jídelny udělali takovou moderní školní restauraci. Takže jsme se spojili s firmou Eurest a od 1. září by měla školáky přivítat opravdu nově zařízená jídelna, nově vymalovaná a s principem restaurace, kdy prostě půjde všechno přes pokladnu, kdy nebudou závislí jenom na dvou jídlech, ale budou si moct vybrat ze třech jídel a trošku se změní i objednávkový systém, takže já doufám, že to přiláká i hodně ostatních strávníků, kterých doposud tady chodilo asi 220. To znamená, že školní restaurace nebude pouze pro děti ze školy? Ne, tak jako školní jídelna fungovala, jedna část fungovala pro veřejnost a jedna část fungovala pro děti, tak to zachováme, ale ten počet té veřejnosti bychom chtěli aspoň zdvojnásobit. My jsme také při projíždění Rožmitálu viděli nově zrekonstruovanou mateřskou školu, která se zvedala a nově oplášťovala. Tak tam jsme uspěli se svojí žádostí o peníze v regionálním operačním programu. Jsem moc rád, že můžeme provést energetickou modernizaci školky a její nástavbu, rozšíření kapacity, protože dětiček máme více, tak se nám to hodí. No a doufejme, že nám vyjde ještě jeden projekt, který zase půjde do interiéru té školky. A v neposlední řadě se opět myslelo na děti a to tím, že se zvelebila a rozšířila, nebo řekněme, nově udělala školní zahrada. Tak tady zase musíme poděkovat fondům Středočeského kraje, fondu životního prostředí, který nám velice pomohl zafinancovat tuto náročnou stavbu a jsem velice rád, že zahrada se líbí. Především naše nové prvňáčky, takže já budu vaše paní učitelka letos, jmenuji se Jana Slepičková. A chtěla bych přivítat i vás, rodiče, prarodiče a přátelé školy, kteří jste se dneska přišli na své děti na kolesti podívat. Pane radní, kolik prvňáčků dnes nastoupilo do prvních tříd v Příbrami? V letošním školním roce 2011-2012 nám nastoupí přibližně 370 prvňáčků, což je mírný pokles oproti loňskému školnímu roku. Jaké dárky pro ně město Příbram připravilo? Tak je to už tradicí, že město Příbram nakoupilo malé kufříčky s různými motivy pro holčičky a pro kluky. Je to proto, aby si tam mohli uložit svoje věci, které dneska všechny ve škole dostanou a taky dneska nebo v letošním školním roce dostali poznámkový blok s logem města Příbram. Přes prázdniny ovšem příbramské školy neutichly. Co se v nich změnilo, co se dělo ve školách?
tak utichl hlas dětí, ale naopak se tam hodně opravilo. Některé školy se nám zateply, podařilo se nám získat další finance na zateplování. Dále malovalo se, takže snažili jsme se stihnout veškeré tyhle věci tak, aby to bylo všechno ukončeno na zahájení školního roku. Někde některé věci se ještě, nebo malé dodělávky ještě budou, ale myslím si, že většina těch prací, které byly naplánovány, tak se nám podařilo splnit. Na závěr, co přejete všem, kdo dnes nastoupili do škol, tedy nejen prvňáčkům, ale všem dalším školákům a učitelům a dalším nepedagogickým pracovníkům? Tak učitelům pevné nervy, protože sám jsem učil, takže vím, jaký to je, a ten školní rok někdy je opravdu hodně dlouhý. A dětem, no prvňáčkům hlavně krásné zážitky z těch prvních dnů, aby se jim tady líbilo, protože podle toho budou hodnotit pravděpodobně potom celý průběh toho vzdělávání jejich na těch základních školách. No a všem krásné známky, krásné zážitky a aby se těšili zase na další prázdniny. Jak se těšíš do školy? Dobře. Co tady budete dělat ve škole? Učit se. Co ti maminka koupila k novému školnímu roku? Bombony. Těšil jsi se do školy? Jo. A co tady budeš dělat? Učit se. Paní ředitelko, co se u vás za prázdniny změnilo? Dobrý den, změnilo se hodně věcí. Ta největší, že máme další nárůst počtu žáků. Letos zahájí více než 600 žáků. Zvelebovali jsme, otvíráme, nebo budeme otvírat 1. října 8. oddělení školní družiny, protože nám se velmi zvýšil zase zájem rodičů a žáků o tuto službu. Na co se mohou děti a učitelé těšit i jejich rodiče v nejbližší době? V nejbližší době zítra bude projektový den. Je to překvapení, takže více nebudu prozrazovat. Vy jste říkali i o jiném překvapení. Objeví se někde v nějakém pořadu v televizní vaše škola? Ano, naše škola se dostala do užšího výběru o nejlepší českou školu a v měsíci září proběhne vysílání jak v Českém rozhlase, tak v České televizi a budeme se ucházet o ten certifikát o prestiž nejlepší česká škola. Budou moci občané Příbrami nějakým způsobem rozhodnout o tom, aby vaše škola vyhrála? Ano, konkrétně bude termín, objeví se na našich webových stránkách, budeme se snažit co nejvíce zveřejnit, aby všichni občané, všichni žáci a všichni příznivci naší školy mohli hlasovat, abychom opravdu ten certifikát nejlepší česká škola obdrželi. A na závěr, jaké máte přání do letošního roku? Přání, aby děti byly v naší škole spokojené, aby sem chodili rádi, nejen pro jedničky, ale i pro ty horší známky, ale zkrátka, aby se tu cítili dobře a rodiče, aby od nás očekávali to, teda dostali to, co očekávají. Děkuji vám a přeji hodně štěstí. Taky děkuji, nashledanou. Muzeum žil středověkem, to je název interaktivní výstavy Podbrdského muzea v Rožmitále pod Třemšínem. Výstava je umístěna v galerii muzea na 157 metrech čtverečních. Každý návštěvník má možnost obléci si historický kostým, brnění, drátěnou košili, osedlat koně. Odvážní mohou vyzkoušet mučící nástroje jako kládu, pranýř a husický vůz. Výstava je v Rožmitále velmi oblíbená a blíže k ní hovoří starosta Rožmitálu pod Třemšínem, inženýr Josef Vondrášek. Pane starosto, jak se líbí všem těm, kdo navštíví Podbrdské muzeum právě tato výstava? No tak já myslím, že se líbí moc, protože tady byly dny, kdy tu bylo 150 i více lidí. A je zajímavé, jaká vzniká euforie. Nejdřív se k tomu nikdo nehrne a je první kostým na těle a už to běží všechno. Tatínek doklády, maminka na pranýř a podobně, takže velice úspěšné. Kde vznikl vůbec nápad uspořádat takovouto expozici? Tak nápad vznikl od našich vedoucích tady muzea. Myslím, že budeme muset za to odměnit. Výstava potrvá až do poloviny listopadu tohoto roku. Pokud bude mít velký úspěch, přemýšleli jste o tom, že by pokračovala ještě další dobu? Tam je otázka, jestli je ta možnost, aby pokračovala, ale určitě musíme vymyslet něco dalšího a bez takovýchto programů ty muzea jsou málo živá, takže tady je to perfektní. V expozici si také dozvíte o kořenech rodu, o Jiřím z Poděbrad, královně Johaně i slavné cestě z Čech až na konec světa.
A komu se nechce na výstavu, může navštívit v Rožmitále pod Třemšínem sportovně rekreační areál města, kde je možné si zahrát fotbal, volejbal nebo se i příjemně vykoupat. Kdo by se nadal, že letní prázdniny utečou tak rychle? Takhle si jistě povzdechne každý školák, ale aby ten návrat do školy byl o něco veselější, připravují členky příbramského Kiwany z klubu pro děti, a to vždy na konci srpna, takzvané loučení s prázdninami. Na fotbalovém hřišti v Podlesí bylo v sobotu 27. srpna už od 13 hodin velmi rušno. Každé dítko, které sem přišlo a zaplatilo vstupné formou pamlsku pro psí miláčky, dostalo vysvědčení. Na něj mohli kluci a holky získávat razítka, pokud ale splnili sportovní disciplíny. A ty byly již tradiční, skákání v pytli nebo vhazování míčku do velké pusy klauna. Ale byly také i disciplíny ještě dětmi nepoznané. V nedalekém lese se střílelo do terče, přebíhala se překážka nebo se zdolávala část trasy na lanové dráze. I skládání sirek jednou rukou do krabičky v Podlesí nechybělo. Ačkoliv počasí bylo v tento den velmi studené, hasiči nezapomněli na oheň, kde se mohli přítomní ohřát nebo si opéč pekáček, který každé dítko dostalo od pořadatelů. V Podlesí byla v sobotu k vidění vojenská technika, hasičský vůz nebo výcvik psů místního kinologického klubu. Vidíte, že ty pejskové jdou ke svému psovodovi a čekají nějakou odměnu. Takže pes jde na povel vpřed a na povel se vrací. Pane starosto, od 1. srpna probíhá rekonstrukce náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. Jak jste zatím s pracemi spokojen? Tak jsme na začátku, není téměř co hodnotit. My máme podepsanou smlouvu, že ta rekonstrukce bude ukončena 30. května příští rok, celá rekonstrukce, bude to po určitých částech a průběžně samozřejmě při kontrolních dnech budeme vyhodnocovat ten stav, jaký tam je. Příbramáci se bojí, že zde nebude místo na parkování. Bude zde místo na parkování po rekonstrukci a víte, že v průběhu rekonstrukce se dá i parkovat, že jsme změnili parkovací hodiny v okolí, to znamená, že tam nevybíráme a dá se tam parkovat na taky ty příbramské kotoučky na určitou dobu. Trhy, které byly ve středu a v sobotu, jsou zatím na Dolní Oboře. Bude tomu tak i nadále? Tak uvidíme, až proběhne rekonstrukce, jakým způsobem budou probíhat za prvý trhy normální a trhy farmářské, protože město Příbram již v sobotu pořádalo své první farmářské trhy, které budou každou třetí sobotu v měsíci pod naší patronací. A pak uvidíme, jak budou probíhat trhy až po té rekonstrukci, protože já osobně se, až ta rekonstrukce proběhne, těším, jak to všechno bude vypadat. Dále bych chtěl ještě říct, že budeme do Pražský vyvěšovat kus projektové dokumentace, kresbičky, jak bude toto náměstí vypadat, tak jak jsme toto vyvěsili i na náměstí 17. listopadu do jedné výkladní skříně, takže občané se můžou přijít podívat, jak bude vypadat rekonstruované náměstí. Děkujeme za informace, nashledanou. Také děkuji, hezký den. Vítejte u medailonku příbramského fotbalisty Jiřího Mareše, velkého talenta, který vlastně odehrál první zápas na Slovácku v letošní sezóně, byl to jeho první ligový zápas. Tak asi vůbec té premiéře byla vítězná, jak jsi to tam užil? Tak užil jsem si to určitě hodně, protože vlastně tam bylo celkem spousta fanoušků, asi okolo 5000, vytvořili výbornou atmosféru a navíc to pro mě byl první ligový start, takže a navíc vítězný, takže jsem si to užil opravdu hodně a jsem za to moc rád. Příbramy se dostaví na mladých hráčích, to je asi výhoda i pro tebe. Jak třeba s tou počítá trenér Vavruška, jaký máš pokyny vůbec do zápasu? No, tak mám se snažit hrát především svoji hru, což znamená, že mám hodně chodit přes hráče a dostávat se do zakončení nebo připravovat šance pro spoluhráče. A myslím si, že trenér se mnou počítá poměrně dost zatím. Ty jsi prošel nějakými mládežnickými reprezentacemi, tak řekni, jaký to byly a jestli máš vůbec šanci třeba, jestli se s tou jsou v kontaktu trenéři z 21 a podobně. Tak byl jsem v 16. a v 17. tam jsem jezdil na nějaká ty soustředění a to zápas jsem tam teda neodehrál, protože ten náš ročník 92 je poměrně silný, jeden z nejsilnějších asi za poslední léta.
a zatím nejsem teď v kontaktu s někým z reprezentací z 21 nebo podobně. 19, vlastně ten tvůj ročník, teď uhrál stříbrnou medaili na mistrovství Evropy, sledoval si ty zápasy a cítíš třeba šanci, že by si mohl tady s těma klukama ještě třeba ve výběru Česko zahrát? Tak sledoval jsem to určitě a moc jsem jim držel palce těm klukům, protože většinu z nich znám z dorostenských zápasů a podobně, i z těch reprezentací. A doufám, že třeba když se mi bude dařit, tak se mi s nimi podaří ještě někdy odehrát nějaké zápasy. Příběh mi už si řadu let, ale odchovanec nejsi, tak pověz vlastně divákům, kde jsi začínal s fotbalem a jak jsi se dostal vůbec k Litavce? Tak s fotbalem jsem začínal asi v 6 letech u nás na vesnici v Verpetech, kde i bydlím. Poté jsem asi v 11 letech odešel do Hořovic, tam jsme hráli vlastně žákovskou ligu a poté mě měl tady zájem pan Černý, což teď je trenér dorostů a šéf trenér mládeže, a ve 14 letech jsem přestoupil sem na Příbram. Jsi ještě poměrně dost mladý hráč, tak řekni vůbec, o čem sníš a kde by si třeba jednou chtěl hrát, jaký je tvůj oblíbený klub zahraniční? Tak zahraniční klub je určitě oblíbený asi Barcelona a nebo například v Itálii asi Inter Milan. Nějaká liga oblíbená, kde by si chtěl zakotvit? Asi španělská liga se mi líbí z těch lig nejvíce, protože je taková technická, rychlá. Tak uvidíme, našla pro Tomáš zatím dobře, takže to byl Jirka Mareš. O problému mezi naším městem a volejbalovým klubem města Příbramy jsme hovořili i se zastupitelem města Příbramy, inženýrem Petrem Karešem. Já jsem se o uvozovkách této kauze dozvěděl v regionálních denících mimo Středočeský kraj, a kde bylo vyloženě jednoznačně konstatováno, že město neposkytuje prostředky. A díky tomu, že volejbal, profesionální volejbal v Příbrami skončí. Já to považuji za absurdní, je to prostě šílené. Jestli si někdo postaví financování profesionálního klubu na prostředcích z města, tak myslím si, dělá zásadní chybu, ani to tak být nemůže. A pokud by se někde na jednání zastupitelstva objevila varianta, že bychom dávali prostředky profesionálům přímo například na mzdy, já bych proto nikdy nebyl. Pokud vím, město poskytlo v rozpočtu dotaci 2,5 milionu korun na mládež. Já myslím, že Vavex v tomto smyslu může být velmi spokojen, protože vím, že například cyklistům prvnímu FK byly dotace kráceny a jejich rozpočty, nebo co se týče FK, to je veřejná věc, dosahuje 35 milionů, takže ta výše dotace od města na mládež, samozřejmě i na FK, tak v celkovém rozpočtu nedosahuje ani 20%. Zajímavé by bylo skutečně rozkrýt celý rozpočet Vavexu, jaké prostředky jsou určeny na chod a mužstva profesionálů, jaké prostředky jsou využity na chod mládeže. Vy jako zastupitel města Příbramy jste u toho, když se to tvoří rozpočet města Příbramy. Co říkáte na rozpočet pro sportovní kluby právě města Příbramy? No, je potřeba upřesnit. U tvorby rozpočtu bezprostředně jste, pokud jste ve vládnoucí koalici. Pokud zastupitel není členem vládnoucí koalice, tak je mu rozpočet v podstatě předložen a v některých případech samozřejmě může přinášet různé připomínky. Financování sportu, veškerého sportu v Příbrami, myslím si, že je na mimořádně dobré úrovni. Já si dovolím říct, že město se chová až stylem bohatý kupec, protože v dnešní době jsou prostředky jiné. Město nemá tak velké příjmy, ať od státu nebo další vlastní. Já jsem několikrát navrhoval, že by bylo vhodné udělat celkovou bilanci sportu profesionálního, dětského, sportu, kde sportují pouze dospělí lidé. Prostě celkovou bilanci druhy sportu, zjistit, kolik lidí sportuje, na jakých úrovních, jaké jsou finanční náročnosti a z toho se odpíchnout. Udělat nějaký skutečně systémový projekt, kde budeme jasně podporovat mládež, sportující mládež, všechny druhy sportu a pak se uvidí, co zbyde na další úrovně sportu, třeba i na profesionály nebo v uvozovkách na dospěláky. V rozpočtu se objevují prostředky, které jdou přímo jako samostatné položky,
pak je část prostředků přerozdělována sportovní komisí, která si myslím taky nefunguje ideálně, když zasedá například dvakrát za rok a právě v době, kdy se pouze rozdělují granty. Takže vidím to jako zásadní věc pro objektivitu, pro objektivní podporování sportu v našem městě a řekněme i pro úroveň, pro množství prostředků, které budou v dalších letech v rozpočtu přidělovány pro sport. A já myslím, že někteří koaliční politici tento rozhovor uvidí, tak takhle to můžeme brát jako určitou výzvu. Já samozřejmě oslovím na jednání zastupitelstva a navrhnu, aby jsme takový dokument zpracovali, aby skutečně nedocházelo k dohadům a k napadání v úvozovkách od určitých, co řeknu, v úvozovkách sportovců, aby veřejnost měla jasnou informaci o tom, jak sport podporujeme. A opakovaně říkám, měla by to být mládež a dovedu si představit i mimořádnou podporu třeba pro handicapované. My děkujeme za váš názor. Naschledanou. Já děkuji a naschledanou. Poslední zářijový víkend by si už teď měli do kalendáře zaškrtnout všichni motorističtí příznivci, protože v Příbrami se velmi pravděpodobně bude bojovat o mistrovské tituly. Tak rally Příbram se pojede v termínu 23. září a 24. září, což je pátek, sobota, tradiční formát. Páteční etapa bude v letošním ročníku čistě kolem Sedlčan, tradiční úseky Dublovice, Křečovice, Klučenice a v sobotu 24. září bude etapa startovat z letiště v Dlouhý Hlotě, kde bude servisní zóna a pojede se na Ohrzenicích, v Zaječově, následně Sádek Bohutín, blízko Příbramy rychlostní zkouška a závěr na Vystrkově. Jak je příbramská rally významná pro celou soutěž? Tak Rally Příbram je posledním podnikem v mezinárodním mistrovství České republiky v rally, tudíž bude, předpokládáme, boj o titul absolutního mistra České republiky a i v ostatních třídách. A závěr Rally Příbram bude na letišti Dolé Lhotě, kde proběhne novinkově vyhlášení a rozdílení cen a následně afterparty nejen pro posádky a soutěžící, ale i pro diváky a veřejnost. Tak Vojto, Rally Příbram je soutěž, kde pravidelně dosahuješ docela dobrých výsledků. Co pro tebe znamená? Tak Rally Příbram já mám velice rád, protože za prvý to nemám daleko z baráku, já jsem teda pražský, ale do Příbramy je to co by kamenem dohodil. Druhá věc je, že jsem dlouho jezdil s Michalem Ernstem, což je příbramský spolujezdec, známý, slavný a velice schopný. Nicméně před dvěma lety jsem tam poprvé jel s Marcelou Dolečkovou tehdy a dojeli jsme na čtvrtém místě absolutně. A loni jsme vlastně s Marcelou bojovali o taky čtvrtý místo zase s příbramským Pepou Petákem a bohužel to na poslední vložce skončilo na stromě, i když jsme dojeli až do cíle, takže na Příbram mám takový smíšený vzpomínky, ale ty pozitivní samozřejmě převažují a já doufám, že letos se nám tam bude dařit, protože jak pan Fiala řekl, tak vrací se soutěž i na Zaječovsko a tam jsou moc hezký rychlostní zkoušky, takže já se na Příbram velmi těším. Firma Asoko Příbram, stanice technické kontroly, rozšiřuje své služby. Prozatím zde byly kontrolovány osobní i nákladní vozy do 3,5 tuny. Firma provádí ale i měření emisí a v současné době poskytuje také novou službu. Zákazník může přivést vozidlo kdykoliv. Zaměstnanci firmy ho odvezou do zaměstnání a během dne zákazníků vůz projde emisemi a technickou kontrolou. Po telefonické výzvě si bude moci zákazník automobil opět vyzvednout. Asoko Příbram sídlí v Obecnické ulici a provozní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. Telefonní číslo firmy Asoko zní 318 635 564.